Aici că astea pur în mine. No? Scuze, hiti de aia cu noi. Bune, dobře, perfektní. To tady není. A všichni. Ještě utrpení neskončilo. Tak všichni na kombi. No. Naložíte mu, kolik to vykryje. Teď jsem chtěl vysvětlovat, že to bychom si nedovolili. Teď si chránit ledviny hlavu a mezi nohy. A na střílečku. Máš jenom dvě ruce a dvě nohy. A 8 lidí kolem. Počkej, ještě tady máš dvě. Ne, už stačí. Pojď, po toho ještě slečnu si hodil. A mě si ještě nehodil. Tak ona, víš to, jaká je to zábava u nás? Já si ještě nehodil. Že to je jako dobrý, že to je to. Jo, co to je? Nemusíš udržet za tu ruku, jo? Jsou sluníčkáři, jsou jiný ruku. Hele, tady samozřejmě my trénujeme to, že tu ruku jakoby držíme a kontrolujeme pád toho teďka kamaráda. Jo. Že nastupuju prostě a hážu, jo, a já si tady hlídám, aby z té výšky, kromě toho, že mi jede po stehně, tak aby nespadla. V reálném boji samozřejmě pouštíte dřív, tak aby se praštil, když padá už na zem. Jo. Je to zase otázka toho, jak moc chci mít tu kontrolu s tím padajícím tělem, kam se válí. Jo, aby prostě začal rotovat na druhou stranu a nešel ke mně. Jo. Ale určitě ne, určitě jakoby dokončit tu techniku minimálně s odstoupením. Jo. Pustím a snažím se jít od něho, to vždycky. Jo. Běžte od něho, od začátku nejde, protože se soustředíte na to správně schodit. Ale pak co B, nedílný B, je odstoupení od toho člověka, pokud ho zrovna nechci hnedka bušit. Jako pak samozřejmě B je to, že ho spraštím do obličeje nebo bez něj.